Dnes je tu již po šesté naše studio a tentokrát tady se mnou je Jakub Vik. Ahoj. Čau. Ahoj. Ty jsi z Technické univerzity, jaký obor tam studuješ? Studuji aplikovanou geografii. A používáte tam geografické informační systémy? Ano, používáme, vlastně to je takový nosný předmět toho oboru. Já jsem teď ve druhém ročníku a tam vlastně jsme začali s těmi geografickými informačními systémy teprve. Mám za sebou asi 5 lekcí toho, takže se to slušně rozjíždí. Jak je používáte? Jakým způsobem? Co s nimi všechno děláte? No zatím se učíme ty základní věci, jak to funguje, jaké to má využití a tak dále, ale postupně už se učíme zpracovat nějaké složitější úlohy v tom, různé výpočty a potom dělat ty konečné mapové výstupy. K čemu pak ty mapy vy používáte? No, zatím je používáme jenom na to procvičování těch funkcí, ale později už bychom je mohli nabídnout například krajskému úřadu nebo obcím, které vytvářejí své územní plány, tak bychom jim s tím mohli pomáhat. Na jaké mapě v současné době pracuješ? Tak v současné době pracuji na úkolu, že zpracovávám vlastně obyvatelstvo Jižní Ameriky z etnického hlediska, z hlediska stáří obyvatelstva a tak, a dělám takový A3-kový mapový výstup, kde by se to všechno mělo jakoby se sumarizovat. Takže Jižní Amerika. Jak dlouho ten tvůj projekt bude trvat? No, já zatím na tom trávím teda hodně času, protože ještě nejsem tak úplně zžitej s tím programem a občas se tam stává, že potřebuju něco poradit nebo tak, takže to trvá trošku díl, ale do 14 dnů myslím, že to budu mít hotový. Na čem by si měl uživatel, který tento program využívá, na co by si měl při jeho používání dávat pozor? No, hlavně by si měl dávat pozor, aby se tam neukliknul, protože ten program je opravdu hodně složitý a může se stát, že z nedbalosti se tam vymažou věci, na kterých pracoval třeba 14 dní nebo i dokonce několik měsíců, takže opravdu velká opatrnost pořád ukládat a ukládat, protože ten objem dat je tak ohromný, že když se něco ztratí, tak už se to nedá vrátit zpátky. Na čem třeba pracují tví spolužáci? Moji spolužáci, nemám teďka nějak přehled, na čem jiném pracují, ale dostali jsme zadánu tu Jižní Ameriku, takže každý to zpracuje po svém a potom dohromady to můžeme nějak zkonzultovat a zhodnotit. Takže pracujeme na tom samém. Budou ty vaše vytvořené mapy pak někde dostupné například? No, nevím, jestli se s tím budeme chtít nějak prezentovat, protože je to vlastně naše první větší práce, ale myslím si, že by mohly být alespoň ke stažení na stránkách fakulty přinejmenším. A baví tě to vytvářet mapy? No, opravdu baví. Docela jsem se v tom našel, vystřídal jsem několik oborů a nakonec teda na té aplikované geografii jsem se fakt našel, protože to je to, co bych chtěl dělat. Je tam část taky té grafiky, která mě baví, že si s tím člověk může vyhrát po grafické stránce a je tam taky, cítí takovou tu použitelnost v tom reálném životě. Myslíš si, že ty mapy tedy budeš používat někdy v reálném životě? Určitě, určitě. Používáš je už někdy teď? No, samozřejmě jsem běžný uživatel takových aplikací, jako třeba Google mapy nebo mapy na seznamu, což je vlastně úplně to samé, to jsou ty geografické informační systémy, to je ono, takže když si potřebuju zjistit nějaký spoj, nebo když používám navigaci v autě, tak to je ono a to mě právě baví, že se to prolíná do toho reálného života. Takže by si používání geografických informačních systémů doporučil? No samozřejmě, samozřejmě. Tak já ti děkuji za rozhovor a loučím se ze studia. Naschle.